Já vám chci ukázat nový trička od Entity Life, taková značka z Kalifornie. Stoupni si. Klukům jsem obvykle obou L-ko, Dominik obvykle nosí třeba 2XL-ko, ale ty trička nejsou prodloužený. Jsou jenom s tím kulatým spodkem a tady vlastně mají takový ten trošku rozpadek, že se si to rozkulacuje. A Lukáš by měl mít třeba S-ko nebo M-ko, ale taky má L-ko a na něm zase uvidíte, jak to vypadá, kdybyste si ho koupili oversize. Těch triček máme 5 různých barev, ale liší se i materiál. Třeba tohle je, si myslím, klasická bavlna, že jo? Jo. Ale tohle je takový trošku stretchový a je takový jako pletený, ono má i v názvu jako knit a jsou tam takový různý pruhy z různých materiálů. Trošku podobný je právě i tohleto, ale je tmavší. Připomíná lepší ten televizní šum signálu a taky je stretchový. No a pak jsou tam dvě černý. A mezi těma černýma je jediný rozdíl jakoby v gramáži a tím pádem v ceně. A jedno je trošku tmavší. Tohle to je tmavší, tohle je světlejší. A to světlejší bude to levnější. Zkus ukázat proti světlu, jestli to jako bude nějak vidět, že to je průhledný a neprůhledný. No to je světlo. Nevím, kde máš světlo. Ale ono není průhledný. No průhledný není, ale... To je jedno, ser na to. Tady se ještě vyfotí. Každopádně jsou tu trička úplně jednoduchý, bez brandingu, jediný, jak to vidět to logo, tak to je tady. A není na tom, že jediná nášivka, potisk, nic, je to prostě plainový tričko, který se vám hodí ke všemu. A nebudete si jich koupit třeba 5 na každý den v týdnu jednou. A na víkend druhou barvu. Pak by měli přijít ještě nějaký s rovným spodkem a prodloužený, ale nějaký neměli. Takže pokud se vám bude tahle novinka líbit, tak doufám, že objednáme i ty další. Ale i tyhle, jak vidíte, se dá koupit větší velikost a budete v tom vypadat docela dobře. Tak to je celý, ten hazard, taky dneska čau.